třeba nějak naštorovat nebo něco, víš to. A ne jedno, ale... Říkám, já teď jako nějak ani nemám čas. A to vlastně, abych jako vymýšlel nějaký kejkle. Já vlastně hrozně práce kvůli těm radarům, jo. Já budu dělat Američani tady nahoře na Brdech, jo. A on je s tím hroznýho běhání, jo. My jsme včera taky kvůli tomu seděli. Vlastně do tří do rána, jo. A je kousek, jo. Nahoru známá hospoda. U Jíšu, jo. Jsme se tam o tom bavili. A nebavili jsme se o těch radarech, jo. My jsme se bavili i o Američanech celkově, jo. Protože je ty Američani. A to je zajímavý, jo. To je vlastně země, která nemá vůbec žádnou kulturu, jo. Když to jako srovnám s náma, tak my tady máme kostely od 14. století, jo. A to oni tam nemají, jo. Oni tam mají kostely starý nějakých 100, maximálně 200 let, jo. A jak říkám, jo, bavili jsme se o těch radarech. A to mi právě jedna věc, já jsem taky právě včera říkal klukům, která mě na tom zaujala hned, jak jsem si to poprvé přečel v novinách, jo. Že mě zajímalo, kolik to vlastně celý bude vůbec ty Američany stát, jo. No, tam právě taky včera seděl kluk, který dělá na stavbách, jo. A on dělal okolo Prahy na všech těch velkých hypermarketech a tohle. Já právě, když jsem viděl fotku toho radaru, jo, tak on, když se to srovná, tak to je v podstatě stejně jako ten hypermarket, jo. Tam je akorát prostě rozdíl, že tam je na něco jiného použitý beton, jo, a na něco jiného železo, jo, ale jinak jako toho materiálu je tak přibližně stejně. Tak jsem se právě toho kluka ptal, jo, kolik tak stojí ten jeden hypermarket, jo. A on mi říkal, jo, on tam dělá přidavače, že vlastně jeden ten hypermarket, jo, stojí tak okolo 1 miliardy, jo, samozřejmě plus, minus, nějaký drobný, jo. Ale v podstatě je to 1 miliarda, jo, protože ty Američani do toho budou muset dát, jo. A plus ještě budou muset koupit na to nějaký pozemek, jo. Tam ty pozemky teďka stojí 1000 za metr čtverečný, jo. Takže to je. Správně počítám, to je nějakých, že jo, 1000, tak to je 100 000 za 100 metrů čtverečných, jo. Takže vlastně to je nějaký, že jo, milion za kilometr, jo. A pokud vím, tak ty Američani budou potřebovat koupit nějakých 5 kilometrů, jo. Možná 6. Maximálně bych řekl 7, jo. A ono víc než 7 to nebude. Protože zase, kdyby kupovali víc, jo, tak se jim to zase vůbec nevyplatí tady stavět, jo. A to je právě druhá věc, která mě na tom zajímá. Jak se to vlastně těm Američanům vrátí zpátky, jo. Protože u toho hypermarketu, tam je mi to jasný, jo. Ale u toho radaru tam nevím, no. Tam jako... No... Jediný, co mě tak napadá, je, že by tam ty Američani mohli dělat nějaký prohlídky, jo, a vybírat vstupný. Jo, jako je třeba v Plzni na den osvobození, jo. Je tam prostě lidi vezmou děcka a tak by tam v sobotu, že jo, by se tam projeli v těch džípech, by se tam prodávali nějaký párky. Taky Honza vyčítal, by tam mohl zaspívat. A to bych mimochodem jako si mohl dohodnout, jo. Protože já se s ním znám od rozvědčíka, jo. To je známá putyka na Berounce, jo, kam chodil Ota Pavla, ta parta. Já jsem tam právě jednou seděl a Honza vyčítal, seděl o 2 stoly dál, jo. Já právě, když jsem se šel vychcat, jsem šel kolem a říkám mu jako dobrý den, pane vyčítal, já mám rád ty vaše písničky a tohle. Tady se trošku znám, jo, tady si myslím, že by těm Američanům mohl udělat nějakou slušnou cenu, jo.
A já říkám, jo, to je tak jako do budoucna, jo, ono s těma prohlídkama taky jako není nic ověřenýho, jo, to je taková moje domněnka, jo. Ale je fakt, že dneska jdu večer do baru u Vavřeny a tam právě chodí kluk, který dělá na ministerstvu zahraničí, jo. Já si myslím, že by třeba mohl vědět něco novýho. A on teda nedělá přímo na ministerstvu, jo. On dělá asi o 3 kilometry dál. On dělá na benzínce a prodává bagety, jo. A myslím si, že něco vědět bude určitě. Takže pokud se dozvím něco novýho, tak vám to sem přijdu třeba říct. Protože si myslím, že je důležitý se o takovýhle věcech informovat. A hlavně o tom taky diskutovat.